V obci Bělá slavili občané a zejména členové sboru dobrovolných hasičů otevření nové zbrojnice. Uvěřili jsme, že zázraky se dějí, protože se nám podařilo postavit úplně novou hasičskou zbrojnici. Před tímto objektem započal slavnostní akt operním zpěvem. Před houbným živlem ohně ochraň nás. Slova se poté ujal starosta obce, který seznámil přítomné s průběhem projektu, jeho finanční stránkou a dalšími informacemi. Poté byl místnímu sboru předán vzácný symbolický dar. Mám velikou radost, že přišli hosté a někteří dokonce i s velmi zajímavým dárkem. Místní hasiči dostali sochu svatého Floriana, což je vlastně symbol hasičů, takže teď musí vymyslet nějakou krásnou skříňku, kde tuhle sochu umístí a budou velmi pozitivně myslet na své kolegy ze zahraničí. Přítomní se následně společně s duchovním sklonili k modlitbě, v jejím závěru kněz skropil zbrojnici s svěcenou vodou. Po slavnostním přestřižení pásky za nadšených a hlasitých ovací se hosté vydali na osobní prohlídku nového objektu. Naši hasiči si to zaslouží už jenom z toho pohledu, že vyhrali hasičskou soutěž, takže skončili první, velmi dobře reprezentují obec Bělou. Mám radost a taková satisfakce, že se nám po spoustu letech, dá se konstatovat, že po 10 letech jsme dokázali zajistit finanční prostředky a zároveň postavit novou hasičskou zbrojnici. Je to pro nás velká sláva. Děti i dospělí si mimo jiné prohlédli výstavu fotografií, mapující činnost hasičského sboru i průběh stavebních úkonů projektu. Je to krásný počin vybudovat novou hasičskou zbrojnici a obzvlášť tady na Hlučínsku. Já jsem moc rád, že se to podařilo a blahopřeji obci Bělé, že mají, a hasičům z Bělé, že mají tuhle tu nádhernou hasičárnu a doufám, že ji budou využívat k naprosté spokojenosti. Celá stavba stala 14,8 milionů korun. Pro naši obec naprosto nepředstavitelné zvládnout to z vlastních finančních prostředků a taky za pomoci Moravskoslezského kraje jsme získali 2 miliony 500 tisíc z ministerstva vnitra, jsme vyřídili dotaci 4,5 milionu, takže byl jsem velmi potěšen a velmi rád, že skoro polovinu peněz jsme dokázali zajistit z dotací a zbytek samozřejmě z vlastních prostředků a z úvěru. Vnitřní prostory jsou moderní, disponují novým vybavením a proto jsou pro dobrovolné hasiče důstojným zázemím. Jako starosta obce Bělá nesmírně srdečně děkuji všem lidem, kteří byli nápomocní, aby tato velmi zajímavá stavba vznikla, aby prostě mohla zase pomoct místním hasičům. Jsem rád, že se lidé sešli a že prostě vidí, že obec pracuje, že se nevzdává, ač někdy ty úkoly jsou opravdu těžké a nepodaří se to v prvním kroku, jdeme dál a jsme hodně trpěliví a tím vlastně se to vyplatilo i u stavby hasičské zbrojnice. Z Bělé, Radana Doležilová.